Kapitola: Sčítání 9, plus, odčítání 11, minus, strana 10, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu. Lenka přišla ze školy ve dvě hodiny odpoledne. Maminka přišla z práce o tři hodiny později než Lenka. V kolik hodin přišla maminka z práce? Vrhneme se do zápisu. Lenka přišla. Lenka přišla ve dvě hodiny. Ve dvě hodiny? To přišla v noci? Za tmy? Ze školy? To ne ve dvě, jo, tady je napsáno ve dvě hodiny odpoledne, ale to tam potom do zápisu nemohu napsat dvojku, protože po 12. hodině je 13, to je jedna hodina odpoledne a dvě hodiny odpoledne je 14. Takže Lenka přišla ve 14 hodin, my sice říkáme dvě hodiny odpoledne, ale takhle je to správně. Co ta maminka? Maminka přišla z práce o tři hodiny později. Co to znamená později? No, to je víc. O tři více. Budeme přidávat více. Tak Lenku máme znázorněnou na hodinách. Její příchod ze školy, tak ještě maminku. Takže já to vemu. Když to bylo o tři celé hodiny více, takže zase bude velká ručička nahoru na 12. Lenka přišla ve dvě hodiny odpoledne ze školy a maminka přišla o jednu hodinu více, o dvě hodiny více, o tři hodiny více. Kolik pak to je? Takže si to spočítáme. 14. To přišla Lenka o více znamená přičítat plus o tři více znamená plus 3 14 plus 3 rovná se 17 ale tady mi to neukazuje 17 nebo ano ano 14 jsou dvě hodiny odpoledne 3 hodiny odpoledne 15 4 hodiny odpoledne 16 a pět hodin odpoledne je sedmnáct. Vypočítali jsme to správně. Ještě ta odpověď. V kolik hodin přišla maminka z práce? Maminka přišla z práce v 17 hodin. Napíšeme odpověď, je to věta, musím začít velkým písmenem. Takže maminka má mi a jaké i? Tady je napsáno měkké. Má není to ve výjmenovaných slovech. Má min, k, ju, tečku, přišla, p, jaké i poř. Je to měkká souhláska, měkké. Při, š, la, ještě po sobě přečíst, prysla. Při, š, la, odkud? z práce z práce z práce v a co jsme to vypočítali? 17. 17 číslo také k druhé pomocné lince. Čeho? Hodin. 17 ho Dítiní, něká souhláska. Hodin. A di se píše d a měkké i ho hodin. A na konci věty tečka. Tak, tuto slovní úlohu jsme taky zvládli. Pozor na ty hodiny.